Tento příběh je pouze výplod fantazie jeho autorů a nepopisuje žádnou skutečnou událost. Problém současného světa je, že hlupáci jsou skálopevně jistí, ale lidé inteligentní jsou plní pochybností. Bertrand Russell, matematik a nositel Nobelovy ceny. Co se na mě tak díváte? Diplomka. Chápeš, že když lžeš, tak vždycky uděláš něco jinak? Třeba, já nevím, mrkneš, nebo změníš tón hlasu, nebo cokoliv. Prostě není možný, abys zalhal a byl u toho úplně přirozený. A jak to s tím souvisí? No, ne, že je to fakt dobrý. Já jenom říkám, že to může být sebelepší, ale bude to k ničemu, když to nebude nikoho zajímat. Nepíšu knihu, snažím se jenom napsat diplomku. Tady nejde o to, jestli se to bude lidem líbit, ale hlavně, aby to splňovalo všechny kritéria. Aby jsi mohl před jméno napsat MGR? To je hlavní a jediný cíl posledních 5 let mého života. Hele, já jsem rozhodnutý. Je to fakt zajímavý případ, do toho. Hele, a tebe by jako budoucího poldu nezajímalo, proč lidi vraždějí nebo kradou a nebo se střílejí v tomhle případě? No a tebe jako budoucího psychologa nenapadne, že kdyby mě to zajímalo, tak studuju to, co ty a nejsem na policejní akademii? No jo, vlastně. Vždyť ty bys mi mohl pomoct, nemáš náhodou praxi na tom případu? Případě? Nevím, jak se to skloňuje. Už ne. Ne? Nikdo už na něm nedělá, protože je uzavřený, takže si najdi něco jiného. Neříkej mi, co mám dělat, jsem dospělej. Tak se podle toho chovej. Mimochodem, ani on, ani jeho ségra žádnýho psychologa nechtějí, jasný? Mohl bys mi sehnat uniformu? Uniformu? Tak víš co, psychologa odmítají všichni, ale poldu nemůže odmítnout nikdo. A ještě když budu mít uniformu. Uvědomuj si, doufám, že bys toho mohl být docela průser, že jo? A ten průser by byl víc můj než tvůj. Hele, já vím, co dělám a nepotopím tě. Já jenom doufám, že víš, co děláš. Buď v klidu. Můžu vám dosvědčit, že Filip byl celou dobu tady, jak jste nám řekli. Já si s ním chci jenom promluvit. Přísahám, že plníme všechny podmínky domácí vazby. Ano, já vím, chci se ho jenom zeptat na pár otázek, důvěřujte mi. Můžu být u toho? Chvíli ano. Chvíli. Ano. Když všechno dobře dopadne, pomůže to? Filipe, tohle je pan Štěpánek. Nemusíš se bát, budu tady, jo? Je to jenom na chvíli. Ahoj Filipe, jak se máš? Co pak? Nechce se ti mluvit? Já jenom doufám, že víš, co děláš. Dobře, začnu já. Tahle je na vaření a neměla bys takhle jíst. To je taková moje malá úchylka. Obyčejné čokolády máš po chvilce plné zuby, má totiž takovou strašně agresivní chuť. Ale ta na vaření. Zkusí, schválně. Slečno Urbanová, věnovala byste nám prosím chvilku o samotě? Dobře. Čemu se směješ? Vám se směju. Přijdete si s čokoládou za 12 korun a myslíte si, že vám jako nějaký pes udělám všechno, co mi nařídíte. Jsem ohromen. A co mě vlastně prozradil? Asi tak čokoláda. Náhodou je vážně docela dobrá, takže ji klidně sežru, ale psí kusy vám rozhodně kvůli ní dělat nebudu. A někomu jinému snad, jo? Co pak? Je v tom kost? Proč je na mě ta stará kráva pořád zasedla? Je to škola, naše práva letí přímo do koše. Ten školní řád musel fakt napsat úplnej čurák, co nikdy nechodil do školy.
já zapomněla. Gratuluju ke včerejšímu pohovoru. Není k čemu, nakonec toho nic nebude. Aha, já jsem myslela, že už si to měl dohodnutý. S ředitelem, ale proti synáčkovi majitele. Aha, chápu. Jenže já ty prachy už vážně potřebuju. Jasný, no. Airsoft není zrovna levná záležitost, co? Hele lidi, šprt přišel. Slyšíš mě, šprte? Mluvím na tebe, ty potrate. Já jsem ještě pořád tady, víš? A já pořád netuším, proč tady oba dva ztrácíme čas, když mi stejně nepomůžete. Wow, přešel si do defenzívy dřív, než jsem čekal. Já nejsem v žádné defenzívě. Samozřejmě. Tvým kamarádům musí být fakt líto, že za tebou teď nemůžou. Kolik ti jich psalo? Prosím, chci jenom projít. Klid, kámo, chceme si jenom pokecat. Bylo by mnohem snazší nechat mě jít. Bude to jen chvilka. Mám na tebe jenom jednu otázku. Ty děláš do Kláry? Cože? No, jestli se ti líbí Klára. Je mi to jedno, a nechte mě projít. Ty jsi Španic. Co se vůbec divím u takovýho trapáka? Alespoň nepropadám. Vy dva ale jo. Já třeba ne. Drž hubu. Říkáš, že jsme hloupí? To si řekl ty, ne já. Teď si vyskakuješ, ale počkej, až skončí škola a začne život. Tvoje dobrý známky ti budou úplně k hovnu. Mimo učebnice seš úplně v prdeli. No, dobré známky dokazují, No, že... k čemu ti jsou dobrý známky, když seš totálně neschopný bavit se s ostatníma lidma? Pochybuju, že o takovýho poseru jako ty bude někdo stát. Nějaký problém? Co ti je? Co se děje? Tady ten panis byl drzej. Radši táhni, vole. Jako, třeba být. Táhněte oba dva. Díky. A pro příště. Ty dva jsou taky panicové. Zajímavý. Vždycky, když začnu mluvit o tvých kamarádech, tak najednou stuhneš. Hele, střelil jsem chlapa, jasný? Nic víc. Jen tak bez důvodu? No uvidíme, jestli to u soudu věří. Spolknou. To určitě. Policista by řekl spolknout. Stejně tak by nepoužil slova jako kamarádi nebo defenzíva. Nemluví o docela dobrém skloňování. Já zase vím, že Grázel, co zmrzečil svého kamaráda, by nepoužil tak dobré argumenty. Očividně si uvědomuješ svůj současný stav a hlavně toho lituješ. Ne kvůli důsledkům, ale upřímně. Vy nejste Polda. A ty nejsi Grázel. Co vlastně chcete? Upřímně nebo diplomaticky? Napsat dobrou diplomku. Vypadněte. Tak co, o čem jste se bavili? Je to celé nějaké zvláštní. Proč myslíte? Upřímně nevím ani, co na to říct. Omlouvám se. Co je? Ty nemáš hlad? Já na obědy nechodím. A proč? Nevím, co bych tam dělal. Obědval? S ostatníma? A co takhle něco z KFK? Já nevím, doma mám oběd. Zvu tě. Hodně dobré. Zkus k tomu tu omáčku. Ahoj. Nazdar. Mimochodem, díky za tu uniformu, ale budu ji ještě pár dní potřebovat. Hele, vykašli se na to, jo? Nechci mít kvůli tvojí diplomce problém na akademii. V čem je problém? Teď máš poličku plnou uniform, to potřebuješ každou jednu z nich? Nemůžeš jen tak chodit po ulicích a hrát si na policajta. Kdyby na to někdo přišel, tak už to prostě nedělej. Ale ten případ je mnohem zajímavější, než se zdá. Sice ne pro poldy, ale pro psychologa je to právě ono. Proto studuju, co to studuju, chápeš? Chápu. A chápeš zase ty, že se kvůli tvojí diplomce nechci nechat vylít ze školy a platit pokutu? Jak můžeš být takovej sobec do prdele? Jenomže ten kluk není žádný Grázel, je inteligentní a nikdy by nikomu neublížil. Milane. Proto mě zajímá proč. Milane, drž hubu! Tohle už nebudu poslouchat, okamžitě mi vrať tu uniformu. A doufám, že jsi aspoň neskoušel balit tu jeho ségru.
Ahoj, prosím mě, trochu se mi to protáhlo, tak mezi tím prostři, jo? To já dneska nebudu, děkuji. Ale no tak přece tě nenechám s prázdným žaludkem. Já jsem už jedl. Jeden kluk mě dneska pozval do KFka. Nekecej! A kdo půjde? No, to byl Patrik, toho asi neznáš, je to jeden kluk od nás ze třídy. Super, bráško, to mám radost. A? Je to fajn kluk, asi tak jediný, kdo se se mnou baví. Aha, nikdy jsi mi o něm neříkal. No, my jsme se totiž dřív nebavili. Řekni mi o něm ještě něco. Nevím, co bych ti o něm řekl. No, třeba to první, co tě napadne. Asi mu docela závidím. Je to strašně hodný kluk, ale nepřemýšlí o věcech tolik jako já, víš. Jeho život je takový jednodušší, ostatní ho berou a... Je mi to jasný, tak hele, teď ti něco řeknu a chci, aby si to fakt zapamatoval. Už nikdy se tímhle netrap. To, že seš nejlepší ve třídě, to není prokletí, to je dar. A i když tvoje spolužáky moc neznám, tak si jsem jistá, že každej by za ten tvůj dal cokoliv. Chápeš to? Oni ti závidí. Já si to ale nemyslím. Nedosáhnou na tebe a to je štve. No řekni mi, co dělají, když se hraje nějaká vědomostní soutěž a ty vyhraješ? Nadávají mi. Závidí ti a většinou chtějí zkazit radost tomu, kdo vyhrál a sami se pak uklidní tou odrhovačkou, není důležité vyhrát, ale zúčastnit se. Ty jsi vyhrál, Filipe. A oni ti to chtějí zkazit. Jsem ráda, že jsi našel kamaráda, vážně moc. Ale zůstaň prosím sám sebou, jo? Rozhodně se nemáš za co stydět. Rozmačkáš mi ruku. Tak fajn, budeš to mít na večeři. A co to je? Dobrý den, já jsem se na něj přišel podívat. Jmenuji se Patrik Bureš a známe se. Vím, že by za ním teďka nikdo neměl chodit, ale já bych ho chtěl vidět, prosím. Dále. Ahoj příteli. Vypadni. Víš, chtěl jsem ti říct, jak mě mrzí, co se stalo. To je prostě strašné neštěstí, částečné ochrnutí, hrůza. A za tamto předtím se omlouvám. Byla to chyba, už se to nestane. Budu o tobě mluvit v dobrým, až nastoupím. Docela slušný. Na kripla. Ty zasranej zmrde, táhni k čertu. Měj se hezky. Vrať se radši za svým šprtem, ty sráči. Tak blbej nejsem. Ale vždyť to není tak těžký, to budeš mít za 10 minut hotový. Ty to budeš mít možná za 10 minut. Já na to můžu čumět hodinu a stejně nic nevymyslím. Vážně? Jsem na tu matiku úplně blbej. Tak promiň, tak já to za tebe udělám. Dík, seš kámoš. Hele kluci, jdem za nima. Já tady asi zůstanu. Ale pojď. Nazdar. Co je? Proč ho sem taháš? Máš nějaký problém? Nelíbí se nám. Jo. Tak já půjdu. Ne, počkej. Co vám kdy udělal? Je to šprt. A pokud si dobře pamatuju, šprty nemá nikdo rád. Ani ty ne. Myslíš, že seš chytrej? Myslím, že jsi lhář. Proč? Protože lžeš. Řekni mi jedno, Patriku. Od kdy ti na tom šprtovi tak záleží? Co je ti kurva potom? Ty, šprté! Už tě tady ta troska prosila, abys mu udělal domácí úkol. Ne, nabídl jsem se sám. Jo. A mimochodem, pozdravuje tě můj táta. Pojď, jdeme. Kdo to byl? Ondra, známe se z práce. Ty máš nějakou brigádu? Skoro jsem měl, už jsem byl i s ředitelem dohodnutý, ale pak se objeví ten majitelův synáček. A co je to vlastně za práci? Dobře placená. A já ji potřebuji. Víš, že na tom nejsem finančně úplně dobře. No, možná bys ale neměl tolik utrácet za ten airsoft. Promiň. V pohodě. A nemohl bych ti nějak pomoct? Uděláš za mě tu matiku? Dík, seš kámoš. Ve dnech 2., 3. a 4. března jsem provedl výslech 3 spolužáků Filipa Urbana.
První den jsem vyslechl chlapce, jméno neuvedl. Druhý den dalšího, který si ale taktéž nepřál být jmenován. Jelikož názory obou byly víceméně shodné, rozhodl jsem se třetí den vyslechnout dívku pro srovnání. Na první otázce se všichni shodli. Jo, chodil s náma do školy. Seděl úplně vepředu, přímo před Vůčou. Phil s námi je teprve asi druhý rok, on s námi nebyl od začátku. Nikdo se s ním moc nebaví, je často trochu mimo. Toho šprta jsem nesnášel, byl to takovej typický ustrašený trapák. On u nás není moc oblíbený, nikdo se s ním nikdy nechtěl bavit. Nikdo ho neměl moc rád, teda až na Patrika. Nevím, co na něm viděl, prostě z ničeho nic. A potom se s ním začal bavit Patrik. Nikdo jsme nevěděli proč, bylo to fakt divný. No a jak to tady mezi nimi probíhalo? No... Vím, že Patrik potřeboval peníze, ale nespomínám si, že by si je od Phila někdy bral. Nebo jsem to aspoň neviděla. A pamatuješ si vlastně na ten den, kdy se to všechno stalo? Něco řekni. Prostě si něco vymysli, cokoliv. Tak třeba zmrzka? Tak fajn, půjdeme do cukrárny. Ale jen na chvíli, protože potom mám airsoft. A kdy máš věci? Neříkej mi, že se ti do té tašky vejdou. Jseš normální? A ty? To ti přijde jako vtipný mě takhle pomlouvat na netu? Všechno, co tam píšeš, je zasraná lež. Co se děje? Do toho ti nic není, prcku. Vypadni! Běž napřed, tohle je nějaká blbost. Tak blbost, jo. Blbost říkáš, jo. Běž. Že ty jsi nepsal ty sračky o tom, že mě mám jako jí a že jsem putna. Neřvi tady, nebuď jak ženská. Ty si do prdele myslíš, že nepoznám, že jsi to napsal ty? Vždyť je tam jedna chyba vedle druhý. Nauč se aspoň kurva psát, když už smrdíš v té zasrané škole, ty jeden vandráku. Přestaň tady brečet a zavolej si tatínka, ať to za tebe radši vyřeší. Když jsi takový měkký hovno. Přestaň to hrotit, ty fakane. To ne. Hele, co se tam děje? Kluci, prosím, nechte toho. Airsoft. Nech Patrika na pokoji, pusť ho! Filipe, ne! To jsem ani nevěděl. Jak jako nevěděl, vždyť u nás o tom mluví úplně všichni. Ne, ale jasně, jakože jsem to věděl, ale co vlastně říkají? Kluci říkají, že Filip je exot a tohle všechno si prostě zasloužil. S holkama jsme se ale shodli, že měl prostě jen smůlu. No, snažil se jenom bránit svého nejlepšího kamaráda. Neřekla bych, že by byl Patrik zrovna jeho kámoš. Pro Filipa jo. Pro Filipa jo. Ale jestli budete chtít, tak jeden kluk ze 3 to má natočený. Já vím, ale ne díky. A ptal jste se na tohleto všechno vůbec Patrika? Gratuluju vám k vaší nové pozici. A Bůh pomáhá tomu nešťastníkovi. Jo, je to hrůza.
se na mě tak díváte? Filipa Urbana za úmyslné postřelení s následkem doživotní omezené svalové funkce dolní části těla postřeleného odsuzuje tento soud k bezpodmínečnému trestu v délce trvání 36 měsíců odnětí svobody. Odsouzený bude okamžitě převezen do věznice. Ty mu nic neřekneš? Nedá se nic dělat, případ je uzavřený. Tak aspoň tu zbraň, ta nemá ve škole vůbec co dělat, i když to byla jenom airsoftka. Stejně to byl Filip, kdo střílel. Chudá kluk. Jo, sebevědomý hlupák přechytračil citlivého génia. Filip si byl v životě až moc nejistý sám sebou a tak si jednoduše našel naprosto sebejistého grázla. A co vůbec znamená ten název? Dunning-Krugerův efekt je vlastně takový zkreslený kognitivní vnímání. Ve zkratce to znamená, že hlupák si myslí, že všechno umí a zná dokonale a jeden matik na to má docela trefný citát. Doma ti to ukážu. Prostě, že kreténi mají větší štěstí než slušný lidi. No, skoro. Beru zpět vše, co jsem říkal o tvé diplomce. Nakonec docela ujde. Upřímně ani nevím, co na to říct.